den. Vítáme vás na dnešním představení v Betlémě denní místo, které jsem pro vás připravil dramatický kroužek divadelko na Nice při základní škole Otokara Březiny v Jaroměřicích na Drobnici. Přejeme vám příjemnou zábavu. Nevzal je, musí odejít.
lidé tu nemají žádný cit. Rychle pojďme něco udělat. Jistě ti dva mají také hlad. Otevřte, jsme policie z nebe. Mě už z toho otvírání sebe nahladí se. Půjdu na léčení. Propán, jak vy jste oblečení. Je to speciální uniforma. Přesně tak, jak udává nebe s norma. Potřebujeme pokoj, a to ne. Lidi, viděl to kde tento svět? Nemáme už ani kousek místa. Opravdu jste s tím, paní, jistá? Tady dům je plný po okraj. Hleda, že vám bude stačit stáž. Můžete za domem kus odbytí. Na jednu noc. Pak se uvidí. Můžete nám klíč od stáje dát? Tady máte a už jděte spát. Haló, vyba, vše se vyřeší. Máte pro vás v stáji přístřeší. Děkujem, vás nedopustilo. Díky za námahu. Za málo. Aspoň máme střechu nad hlavou. Jistě umíráte únavou. Uvnitř bude teplo. Ještě přijde. Doneseme světlo. Ale jak vám splatíme náš dluh? Děláme jen to, co žádá Bůh. Ospejte si, já to dobře vím, když to dnes zrodí Boží syn. Nebojte se, to jsme zase my dva. Potřebujeme světlo do té tmy. Samozřejmě, to jsme zapomněli. Tu máte. Bosky ještě co? Také něco k jídlu vám tu dám. Díky vám. Budete se to hodit. Thank you.
muži, nebuď natvrdlý. Nemysl na své pohodlí. Na dveře bedlec stojí za srč. Půjdu jim ukázat tu chateč. Přivedla nás sem jasná hvězda. Putujem z dálky, to se nezdá. Pojďme, tam je ten nový král, kterého Bůh všem lidem dal. Přešťastná země, město lid, kde Bůh svůj slib směl naplnit. Ve stáji se dnes zázrak stal. O tom můžete svědčit dál. O Bože, jak jsem hloupý byl. Kéž by mi někdo odpustil. Poslal jsem ty dva lidi pryč. Odmítl jsem jim dát svůj klíč. Buď klidný, dítě, Boží syn. Může tě zbavit všech tvých ven. No právě, teď bych mu i s ženou chtěl zpívat chválu na kolenou. Ať veškeré tvorstvo na zemi velebí velkého Boha na nebi. Přivedla, přicházíme z daleké země na východ, abychom se poklonili narozenému králi, který přináší štěstí všem lidem. Přivedla nás sem jasná hvězda. Svítila jasněji než ostatní hvězdy. Byla stále před námi. Neseme našemu malému králi dary. Thank you.